Cestování pro občany Přerova je teď daleko jednodušší. Od 1. září vám k cestování hromadnými dopravními prostředky stačí už jen jedna jízdenka. 1.9. vlastně letošního roku došlo ke kompletnímu dokončení tarifní integrace území Olomouckého kraje. Co to znamená pro cestující veřejnost? Je to především výhoda v tom, že všichni můžou dnes již jezdit na jednu jízdenku v tarifu ICOK. Takže je de facto jedno, jestli jezdíte městskou hromadnou dopravou, nebo vlakem, nebo autobusem. Prostě pro tu relaci, pro kterou jezdíte, si koupíte integrovanou jízdenku a vlastně můžete využít všechny dopravní prostředky všech dopravců. Koordinátor integrovaného dopravního systému Olomouckého kraje slibuje, že zavedená novinka si nevyžádá zvýšení cen jízdného. Jízdní doklady si cestující můžou zakoupit na všech obvyklých místech, tak jak je znají. Takže bude to tady v Přerově na nádraží, na předprodejním místě, anebo na pokladnách Českých drah. Vlastně personál dopravců je na tohle vyškolen a ví přesně, co má cestujícímu prodat. Cestování bude jednodušší také pro studenty, kteří mohou při přepravě nově využívat průkaz ISIC. Co jsme připravili pro studenty, je uznávání vlastně mezinárodního průkazu ISIC, kdy dnes již ho mohou použít i v příměstské dopravě. Na městské hromadné dopravě ho mohli použít pro svou identifikaci. Nebylo to možné v příměstské dopravě právě kvůli legislativě, ale podařilo se nám najít jako takovou tu legislativní obkličku, kdy jsme na průkaz ISIC zařídili, aby prostě bylo vyznačeno, odkud ten žák cestuje a kam cestuje, a tím pádem může tento průkaz použít i v příměstské dopravě a nemusí si vyřizovat další papírovou průkazku. Koordinátor integrovaného dopravního systému také v budoucnu zvažuje možnost odbavení cestujících bezkontaktní platební kartou. Tento systém zatím funguje jen na Jesenicku, kde se však způsob odbavení osvědčil.